dneska to bude moje fidget spinnery dvě. Asi si říkáte, proč Dando si natočil hnedka moje fidget spinnery jedna a potom moje fidget spinnery dvě? Protože jste dali u toho videa 8 lajků, což na mém kanále ještě nebylo. Proč? A proto je tu moje fidget spinnery dvě. Tentokrát jsem to dal správně. Jo, takže první fidget spinner je tenhle svítící, jak jsem vám ukazoval. Takovýhle prostě... Chcete vidět? Jop, je to vidět. A tohle je takový prostě plastový. Takový prostě fidget spinner. Takhle ještě má druhou funkci. A no takhle má jen ty dvě funkce a prostě svítí, takže to je dosadný. Pak tu máme tenhle fidget spinner, takovejhle duhovej. Takovejhle duhovej fidget spinner. A ten má postranní ložiska, takže se to, on se točil dlouho, ale teďka už se netočí tak dlouho, nevím proč. Oh yeah! Čekat ještě jednou. Hoho! Vlastně nic se tím mohl dělat. No a... Ne, vůbec nevím, co jsem s tím mohl dělat. Jo. A takže takovýhle duhovej. A teďka, připravte se, protože teďka uvidíte spinner, všech spinnerů, prostě největší šéfis. Je to, fakt ho chcete vidět? Za 20 korun, ne, kecám. Tento spinner. No, takže takovýhle spinner, já jsem ho normálně našel u Vietnamců a takovýhle spinner a je zelený. Jen zelená to může být. A ještě takovýhle, prostě vemte si takovýhle. Jo, to je všecho. A točí se docela dobře, točí se úplně přesně, myslím, tak 5 minut, 36 sekund a ještě, ale setiny už nevím. Jo, vážně. 5 minut a to je docela vážně dobrý, jako to se za tady dvou netočí ani jeden. Takže takovýhle fidget spinner. Takhle, to je dobrý, jako může, takhle můžete postavit. Ne, takhle. A tohle bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like. Nejvíc mě podpoříte, když budete odebírat, komentujte, sdílejte. A lajkujte. A u dalšího videa. Čau.